Peter Olajinka, on se vrátil jako čerstvý ženáč, absolvoval svatební obřad doma v Nigérii v těchto těch krásných mundurech svatebních, abych tak řekl, tak se chci zeptat, co tomu říkáte, jako řekněme módní policie. Mě na tom třeba vadí, jsem si někde přečetl, že tam není ta fialová linka u té nevěsty. Jo, že co? Není, ani v těch kamínkách třeba. No malinko, takže tam bych to propojení barevný viděl ještě jako lepší, ale jinak krásné oblečení. Mně se to hrozně líbí, jak byly takhle krásně sladění, a osobně jsem to i studovala a koukala jsem se, jaký jsou právě ty tradice a zvyky v těch afrických kmenech nebo afrických kulturách. A je jich tam několik, takže jsem právě Olajinkovi psala na Instagramu a doufám, že mi odpoví, že mi to trošku přiblíží. Že mi to přiblíží a řekne mi, protože já nevím, jestli se sledovali u nich na Instagramu, že tam museli tancovat a měli takový speciální pokyny od hostů, tak to by mě třeba zajímalo, co to bylo a proč. A to by se líbilo Švanci, mu tam musel šát na prsa, na zadek. No, ono to tam právě přesně bylo, tohleto, jo. Já se nějaký uchylám. Tam by to bylo normálně legální. To by to asi legální. Tak já to tady největší, co tady největší uchylák. Jestli si třeba ty dready musel sundat kvůli tomu, že měl na hlavě tu korunu nebo tu čepici, nebo co to bylo, ale... No tak to je druhá věc. No. Máme tady takový příspěvek o vývoji účesu Petra Olajinky za tu éru, kterou ho známe, protože to prošlo, řekněme, zásadním vývojem. Tak se chci zeptat Kláry nejdřív, co mu slušelo nejvíc podle tebe? Mně se líbil teda s těma dlouhýma dredama. Jo? Já jsem spíš pro ty kratší vlasy teda. Se přiznám. Takže teďka se... Takhle, tohle je Kristýna. Kristýna, to se ti líbí, teda, mě se to líbí. Tak to nemáme úplně stejný vkus. Já bych právě chtěla, aby Luky si to taky udělal, aby mu to slušelo. Ale ty si teda psala Olajinkovi, psala si Krejčímu. Je někdo, komu si nepsala? Mě si třeba nepsala, jako zatím teda. Zatím ještě ne. No jo, je spoustu hráčů, které jsem nepsala. Našla jsem o nich spoustu zajímavostí. Já to nepsala nikomu, já se přiznám. Já si to právě nechci teďka všechno vypálit, že? Aby jasně, právě se měli diváci na co těšit, ale doufám, že mi teda Olajinka odepíše, no, a řekne mi. Já jsem jenom chtěl doplnit, že se oženil a včera se mě zrovna moc nelíbil. A tím skončil. Mně se včera vůbec nelíbil ani na tak oni to říkali, pan Buren, ale to samozřejmě jsme lidi, tak prostě nehrají. Jsme čekali, že bude jako lepší v herním projevu po svatbě. Přesně, jak to funguje? Takže to ten ženský v tom životě to není úplně. Já si myslím, že většinou tak byl vyčerpaný, tady musel cestovat. Ten faktor extrétně zlepší narození dítěte než ta svatba, teda si myslím. Jo. Stanču teďka jako. Tak svatba třeba. Ale já si myslím, že včera v Brně nás trošku dohnulo právě ten nabitý program, který slavím já, protože má hodně hráčů v reprezentaci. Takže to nebylo svatbou, jo? Myslím si, že to bylo svatbou. Prostě opravdu ty kluci přijeli z národňáku rozbitý, sjeli se do kouta. A jako není to lehký zápas, je z Dobrna, není úplně lehký, jak se nikomu může zdát. To není nikdy lehký, je Dobrna teda. Přesně tak, ne, žádný zápas venku, je to pořád ligový zápas, nesmí člověk jako být moc na hrušce, každý zápas je těžký vyhrát. Jo, no ale on se mě zdál takový, jako jestli si hodně se rozčiloval, nebyl to jeden na jednoho. Asi ho mrzelo, že kvůli fotbalu jako musel opustit svoji manželku. Jako kdyby chtěl být pořád s tou ženou, že jako je naštvaný, že vůbec nikam jede. Jo, anebo je naštvaný na region, tak to opatrně. Kdybys nechtěl být s takovou šťabajznou? Já bych s ní taky chtěla být, zůstat tam. Aha. Já mám svou Kamilku a mi to stačí. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.